Jiníček. Mařenka. Dnes máme chuť na něco čokoládového. A proto si uděláme čokoládový fondán. A uděláme ho oba dva. Na začátek čokoládu rozpustíme ve vodní lázni, až se rozehřeje, přidáme máslo. Vejce rozklepneme, přidáme žloutky a cukr. Spolu vše rošleháme. Do rošlehané hmoty přidáme rozpuštěnou čokoládu a ještě krátce vymixujeme. Mouku a kakao prosejeme a smícháme. Prosátou mouku s kakaem přisypeme k čokoládové hmotě a vše společně promícháme. Formičky na fondán vytřeme máslem a vysypeme moukou. Čokoládovou hmotu nalijeme do cukrářského pytlíku, přes který budeme dávkovat do formiček. Plníme zhruba do 2/3. Pečeme v předehřáté troubě na 190 stupňů 7 až 8 minut. Mezitím, co se nám peče fondán, si zamícháme mascarpone s vanilkovým cukrem. Po vyndání z trouby necháváme ještě minutu odstát, poté vyklopíme z formičky a můžeme servírovat. U fondánu je důležité, aby po rozkrojení hmota uvnitř stále tekla. To je náš čokoládový fondán. Přejeme vám dobrou chuť. K tomuto dezertu se hodí různé vanilkové omáčky nebo zmrzlina. My jsme použili mascarpone.